my začneme vlastně videem, které jsme s dětmi vytvořili teď v průběhu dubna a května. A potom na to bude navazovat krátká prezentace, kde uvidíte takovou fotodokumentaci z té realizační fáze. Takže já bych poprosila o spuštění videa. Dobrý den, vítáme vás v naší základní škole ve Větškovicích. Dnes vám představíme naši jedlou zahradu. Tuto zahradu jsme společně s našimi rodiči vybudovali před 2 lety, tak se pojďte podívat. V lednu 2019 jsme se zapojili do projektu s názvem Co si zasadíme, to si sníme. Tento vzdělávací program byl součástí místního akčního plánu Vítkovsko. Součástí projektu byly také semináře zaměřené na zdravou stravu. Celá tato zahrada vychází z našich dětských návrhů, které jsme představili paní zahradnici a ona podle nich připravila plán realizace. Ten jsme společně ukázali rodičům a promysleli si jednotlivé kroky. Uspořádali jsme 2 brigády a vytvořili vše, co tady vidíte. Pomáhali nám rodiče, sourozenci, paní učitelky. Obecní úřad poskytl dřevo a kamínky. Ochotní rodiče nám připravili dřevěné prvky a darovali nám semínka sazeničky. V závěru brigády jsme opekli špekáčky a ochutnali výborné buchty. Také jsme dostali zahradnické nářadí a pomůcky do přírodovědy. Učíme se, jak pečovat o zahrádku. Už máme zase to mrkev a petržel a taky tady můžeme vidět různé bylinky. Dnes budeme sadit salát, kedlubny, rajčata, cukety a okurky. Baví nás hrátky s vodou. Pouštíme po vodě různé předměty a měříme čas, za jak dlouho doplovou do jezírka. Není to pro nás práce, ale i zábava. Zjišťuje, co rostliny potřebují k životu a jak se o ně máme starat. A nejvíc se těšíme, až všechno ochutnáme. A nyní se můžete podívat, jak vše probíhalo. Tak a Patrik nás pozval na fotogalerii, která je tady v prezentaci.
Takže taky poprosím o spuštění, já to budu trošičku komentovat, i když to hlavní vlastně už jste slyšeli. Takže tak, jak už řekli naši děti, projekt Co si zasadíme, to si sníme, byl zahájen před 2 lety, konkrétně v lednu 2019 a byl zaměřený na péči o místo, kde děti žijí. Jídlou zahradu jsme vytvořili vlastně z části naší školní zahrady. Hlavním úkolem bylo seznámit se se zdravou stravou, pěstováním zeleniny, bylin, ovocných stromů a keřů a péči o půdu. Žáci tvořili takové jednoduché modely pomocí kostek Lega a potom připravovali nákresy budoucí zahrady. Stali se z nich takový malí zahradní architekti a ta práce je opravdu bavila. Pracovali někteří ve skupinách, někteří ve dvojicích a vytvořili takovéto návrhy. Tady vidíte několik ukázek nákresů, včetně legendy s výběrem plodin. A naši nejmladší žáčci, což jsou prváci a druháci, namalovali zeleninové záhony a ovocný sad. A starší žáci, třeťáci a čtvrťáci, třídili ovoce a zeleninu podle druhů a vypracovali pojmové mapy. Všechny dětské návrhy jsme pak odprezentovali paní zahradnici, která vytvořila grafický projekt. A následovalo setkání s rodiči a zástupci obecního úřadu, kde paní zahradnice představila svůj záměr, který celý vycházel z dětských námětů. Tak za chvilku uvidíte vlastně celou zpracovanou vizualizaci a zahradnický projekt. Rodiči to ještě nějakým způsobem okomentovali a projekt byl schválený. No a pak už jen zbývalo to všechno udělat. Zorganizovali jsme 2 brigády s rodiči a dětmi a práci nám velmi usnadnila technika, kterou zajistili rodiče a podnikatelé. Viděli jste dřevěné prvky, které rodiče také vytvořili a nechybělo ani občerstvení, na které se nejvíce těšili děti. A byly zapojené také naše nejmladší děti, což byli sourozenci našich žáků. V červnu 2019 jsme zahradu slavnostně otevřeli a děti si připravili takový krátký program s ovocno-zeleninovou písničkou a poděkováním rodičů. Také nechybělo pověstné a tradiční přestřížení pásky s panem starostou a zahradu jsme mohli užívat. Tak, zahrada je hotová a dominantním prvkem je vodní cesta, kterou tvoří korýtka a malé jezírko. A právě hrátky s vodou jsou dětmi velmi oblíbené. Samozřejmě se věnujeme setí a sázení a péči o rostlinky, které obměňujeme, doplňujeme a nejvíce se těšíme na sklízení. Na zahradě trávíme co nejvíce času během výuky, přestávek, ale i v odpolední školní družině. Zde vidíte záběr z natáčení právě toho dnešního videa. A ještě chci doplnit, že součástí tohoto projektu byly také 3 semináře se skutečně zdravou školou, zaměřené právě na správnou stravu, kde jsme s rodiči nejen slyšeli zajímavé informace, ale také jsme ochutnávali netradiční potraviny a také jsme vařili. Celý projekt ohodnotím velice přínosně, bylo to super, velice jsme se zblížili s rodiči, byla ukázána skvělá spolupráce s nimi a podpora školy, také spolupráce s obecním úřadem a velmi tím ještě jednou děkuji garance celého projektu a to je paní Kateřina Skalíková. Děkuji paní ředitelce základní školy z Větřkovic a mám tady nějaké poznámky, všichni vám říkají, že to je moc pěkné, že se jim to velmi líbí, někteří se odpojují a já si tak typuju, že asi nejoblíbenější u dětí je ten vodní prvek. Máte úplnou pravdu, ať je teplo, ať je chladnější počasí, prostě hrátky s vodou vyhrávají. Zahradu už máte 2 roky. A jenom by mě zajímalo, jak byste to zhodnotila, jak byste, řekla byste, že ta zahrada se teď více a lépe využívá, než to bylo předtím, před tou rekonstrukcí? No určitě, předtím bylo prázdné místo, kde si občas kluci zakopali s míčem
A teď je to část zahrady, která je nejvíce oblíbená. Mm-hmm. A my trávíme vlastně na té zahradě hodiny, ať je to český jazyk, ať je to výtvarná výchova, cokoliv, co počasí prostě umožňuje, a zároveň během takových těch výukových aktivit se staráme o rostlinky, sledujeme, jestli mají dostatek vody, jestli je potřeba něco okopat nebo vytrhat plevel. Takže děti si jakoby odskakují mezi těmi přestávkami a něco si tam sami udělají, vyrýpnou a vrátí se k činnostem, které právě souvisejí třeba s tou přímo výukou. Takže ty děti i si sami řídí potom tu péči o tu zahrádku, o ty záhony. Okay, sledují si to a hlídají, ano, máte pravdu. To je úžasné. Tak držíme palce, ať zahrada roste, vzkvétá a plodí, abyste měli užitek i z té úrody, kterou si děti vypěstují. Ano. A ať se daří. A děkujeme moc, že jste si na nás udělali čas a že jste se podělili o svou zkušenost. Také děkuji, mějte se pěkně a ať se vám také daří. Naschledanou. Naschledanou.